videjko Cardalship Tycoon. Dneska, neviem čo koľko, ale koľko mám tých peniaz, lebo na to zrovna kamerku. Tento, ale čak vy to vidíte. No, takže dneska by sme měli si našetriť na autíčko, alebo urobiť tento celý Cardalship, ale my si ideme našetriť na buď formulu, buď túto formulu, alebo toto, ale ja si našetrím na tú 3 miliónovú formulu a ďalšie videjko si našetríme na tento McLaren a potom budú 2 videjka a to bude, jak si šetríme na Hyperlux Davro. 2 videjka z toho budú a možno z toho bude jedno alebo 2. To ešte neviem. Ale ideme si našetriť na Formulu 2022. Tak, OK. Takže máme 162 000 a chýba nám, dáme to od 0, takže chýba nám 3 milióny. Takže spavneme si za aut. Dobre, lebo som si na začiatku urobil omylem a potom sa to robí na schvál. Takže v podstate toto je moje najdrahšie auto 7 miliónov a najrýchlejšie auto mám toto 410 na Bugatko. Takže ideme na dráhu. A hneď poviem, jak sa volá. No ja to mám vlastne po česky, takže u mňa to je okruh. Ale u vás to je nejak. No proste ideme na dráhu, ktoré mi Bugatti nezabáča. Komo! Aspoň, že som to ustal, ako. Chcel by som zastáčať F-ko. Asi ako mám hned vedľa. Jako viděli jste ode mě videjka, jak driftím z Bugatti. Mentálně. A ještě jako můžeme si tento videjku za ten okruh urobiť že všetkýma autama, které mám. A nepýtajte sa, proč mám Teslu. O té radšejky nepíšte ani do komentářů, že proč ju mám. Lebo jako dobre vysvetlím vám to, teda keď sa včil. No tak ja som sa nudil, měl som kopec peněz, tak ja som nevedel, co mám urobiť. Měl som nejak, ne kopec, ale ako milión nejak tak. A ja že, co keď som si kúpil Teslu. A ja, išiel som hore. To bolo ako pri tej druhej, ale toto som nejak prvé našiel túto. Tak som tak... Co už. Aj tak sa dá však. Neviem, prečo mám ešte skoloček, ale však dobre. Snad to dneska našetríme. Ja vlastne sa to nečuká do teda simku. No co už. A keď sme to tak nedali, tak dáme hento auto za ten milión. Uvidím, jak budeme toto videjko minúť, lebo už to má 4 minúty. Máme iba 200. Ale to sme měli ako našetriť. Tak... Neviem, vôbec.
Takže ideme už predposledné kolečko. Vlastne sa vybúral. Takže máme 5 koleček a toto by mělo být predposledné, myslím. Alebo posledné, nevím, jak to čuji. Dávají, že když máš páté, že když ještě, no tak ještě jedno. Jo, pak si mě chce přidávat. Bo já mám delete. Nevím, proč mě chce přidávat, no ale... To krása. No jako, vyděláme to jako 100, ale víte co? Si jdu jen tak jezdit tady, bádem. S mými rouny. Jo, jak jsem vyskočil. Kámo, však si našetřím dneska snad. Však jako, ne. Lidi, našetříme si dneska na formulu. Dneska už to nestíhám. Mám trénink. A už to nestíhám. Jako, stihnu by jsem to stíhal. Trénink mám. To je úplně jedno. Ale máme iba 350. A to je málo na to. Videjko už 7 a nebude to mít hodinové, však jako hodinu točit. To je tak jako videjko, však divné. Takže jdeme šetríme si len na toto. Toto 1 250 000. Dobre, ja jdu závodit s nějakým typkem. Sumo za auto, ale on sa vyrúbil, lebo on keď pôjde tu fest rýchlosťou, no to tam neubrzdí, no co říkám, hen. Ale jako mám taky moc rychle, ale však jako... Vím, jak se to má řídit, ale však jako nevím, jak by on... Čo sa vyrúbala, počkej, to je baba. Tak. Ešte povídané. Nechápu, nač oni to dali všetko po čínsky, keď jdu po této trati, čínské. Jedu. Čínské. Už ma predběhel, to je nefér. Jo, co predběhneme? No, tak takovou to už ne. No co už. Druhé místo je také jak prvé skoro. Vybúraj sa. Hej, keby sa tak vyrúbal pred cílem, ja by som to dal. Ešte bolo také šťastí, ale vím, že sa to nestane. Tam je 3 a 3 kolečka iba. No, tu už má dokončené. Takže ich je 5. Ale tak nejedině jsem dal 1, já jsem dal 5. On, tak. To je 10 minut.
Chcete asi zase jezdit. Horí auto. Čo to je Tesla? To nabúram, nehovorím ja to. To je škoda. Tamto som už tak dlho nejel. Ne, tamto. Joj. Kámo, ale keď si niekto kúpi tento barák, tady takto, sem, keď si niekto kúpi tento barák, tak to nechápu, nač by si to kupoval. Ukáž, ale kúkneme sa, možno tu niekto má taký barák. Aj by búrali. Počka, ale tam nechci to jít dole. Vlastne. Tak. Lepší. Koptu, jak to vyskočil ten týpek? Keď ste to videli, alebo keď ste to nevideli, tak sa pretočte dozadu, kúknite sa na to. Tady, keď bude helovina alebo niečo, tak to bola taká ulička, tam si po nejakú helmu alebo pumpkin, niečo také, a neviem, prečo to si neviem, co to tam, že byla ten díra, co to pamätám. Tu sú domky a ešte na druhej. Okej. Aj tu to bylo. Tady. Tu niekde. Uiii. A čo moment pravdy? Nikto to nemá. Uiii. Hej, kamo ja vlastne jedu? Zpátečka. Máme 500 000. A 500 000 nám chýba. 15 minút nám trvalo dať 500 000. Umpa lumpa dupadiru. A už tu vlastně jedeme. A pium.
čo tak čampíky. Miu, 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 miu. A čo? Ešte. Tady tu je, tady. Lumpa, patitu, I got pencil, little bird. Už jde. Zdraví jsem ti chvilku nevyprávěla, jsem něco hledal na mobily. Takže my už jedeme. Půjdeme včů na závod, takže tu zjedeme. Tu. Tady taky z toho určitě. Drift. A jdeme... Já se nám teleportnu, aby jsme to dali co nejrychlejší, lebo a budeme sem teda. Fíha, to je nějaký rychlý. Kámo, toto musíme dát ty závody, že se nevyprávím chvilku. Já tím chvilkama nebudu vyprávat kvůli tému, lebo já něco hledám na mobily. Něco jako na videjka a naše jedna strana, nevím jak to bude. A já to nehledám. Ale dobře, už na to kašlu. Dobře, takže jedeme závody, jsme první. Týpek někdy úplně pozadu. Nevím, či vůbec nemá ještě stále závodí, nebo občas já jdu závodit a jak se tam poví? Odpoja. Pod tu hru sám. Já jsem vstal, hrál jsem s spolužákem tuto hru, já jsme okruh a tady týpek byl, on se zastavil, stál, nehýbal se prostě, takže se mu to seklo. Potom on byl jakože druhý, nebo já jsem byl první, byl nejrychlejší než on auto.
A on byl druhý a zrazu bum sa teleportoval, byl zrazu tretí zas a on byl druhý ten týpek nějaký. Potom sa odpojil a měl druhé místo, ale jako nějaký hacker, že by, alebo nechápeme ten vůbec. A počí nějak prudko zábrží a potom nějak se teleportoval, nevím, vůbec. Jak to mohlo být. Ale plán to byl nějaký hacker. Posledních 300 milionů. Snad to dáme. Dáme. Nevím, koľko mi koloče chýba, ale však pohodička. Fúha. 21 minut. Chýba nám pár milionů. 350 milionů, chill. Počká, jsem povedal 350 milionů. 350 000. Co je? No nevím, no. A už je konec. No. Zas mi nejede auto. Aha, já musím dát suvačku. Nevadí. Dokružíme autičko. Je mašinka, kouří se jí z komínka. Hej, ale jeď auto. No, chvála Bohu. Máš štěstí. Hej, už to bude. Nemám z tohoto nějaké peníze, season pass. Pár vinů mi chýbá. 50, 60, 59 vinů. Ne, 59. 61. Soráč. Jsem se toto prekrutil. Jdeme k mojemu už posledných 250 000. Takže jsme tu. Mám takéto Bugatti za 5 milionů. A potom mám takéto autíčko. Takéto najdrahší. Potom mám hen také. Takže toto bylo to venku. Toto bylo to tam vzadu, to najdrahší. Potom tam bylo toto. Potom toto, radiátor sa to že volá. Jdem do druhého patra. Tu máme toto, takže to je, zase sa volá Nezan RTR. To, co bylo, ještě vám povím. Radiátor CR3. Moon Music Car. Hyperluxosite Superbill SSX. Tu nemám žádné, tak počkajte, nějaké tam dám. Třeba toto. Jste viděli Hasson Dot. Tak. Potom tady dám Lada. To je už Bugatti. Asi byl na takovém jednom serveru a měl tento zrovna house a měl to celé. A on tam prostě měl samé Bugatti, ale že samé.
Na každém patrí ešte aj venku měl Bugatti, ne, tu neměl Bugatti, a ne, tu měl a ještě 2 vnútri, tak. A ještě tu mám autíčko, takéto, je to najdrahší. Tu mám takúto motorku, ale za to si ji zmením, tam půjde toto, takéto. Dobré, mně se ľúbí jako posledných 200 000, zabereme si autíčko nějaké. Takže spavneme si třeba Lamborghini. Snad. Lamborghini Hyper, ne, co je, iba tak říkám. Machadna Torino sa to volá. Takže. Ale zase mi nejelo auto. Nejede. Chcel som nepovedať, nejede, ale to nejde už vysloviť. Prečo to nezatáča? Takže. Zase mi nejde auto. Jede mašinka, koží se jí z komínka, jede to dáli, veze sami ožrali, jede to dáli, veze sami ožrali, jede mašinka, koží se jí z komínka, jede to dáli, veze sami ožrali. Už neviem, jak to je ďalejky. Vánoce přicházejí, zpívejte Co? Ešte raz. Vánoce přicházejí, Vánoce přicházejí. Ja už to nevím. Mikulášku, dobrý stříčku, nevím. Potom Ježíšku, miláčku, dobré a tak dále. Skibidi top do piesis, skibidi top do deep, skibidi top do piesis, skibidi top do deep. Nic jinými chtány. Skibidi top do pies. Skibidi top do piesis, skibidi top do deep. Dobre, momentálne sa to vystriedal. Youtubera, sobotu. A momentálne tu jede. Rijem to aj ja. Vyprávam aj ja. No takže za chvíľku bude už na 1 000 000. Chýba mu posledných 250 miliónov. On sa si pomýlil s tým, že má iba 150. Dobre, už tu došiel. Bude to si asi biela, neviem. A bude to urobiť, ja neviem, mňa sa nepýtajte. Takže, viete co, ešte minútku tu s vama budú. Ešte pol. Aby, neviem proč, lebo len tak, vás sa nudím. Neviem, co mám robiť. Stále len sa kúvam do mobilu. A kúka sa to, kade vydá videjko nové. No, takže ide tu zase zpátky, už tu došel. Takže čaute. Takže už jsem tu. To nepýtajte sa ako. To bylo moje, co bude vyprávět za mě, keď tu ja nejsem. Keď co jdu robiť. Takže tak. Neviem co včil. Stále tu sú takéto drahy, to mňa nevidno ten ja som vlastne tu tak sráč.
Máme 1 000 000. A potřebujeme 250 ještě. Takže to je fest. Dobré. Nevím, jakož to mám našetřit. Já nevím, já si jdu urobit jeden, co to jsou za závody. Monster Jump. Najdu, já jdu ulice, sezóna 14, okolo Dragonzaur, Endurance. Jde to. Dám 3. To jim bude stačit. Už. Teď mám půl hodiny. Maximálně, co si už koupíte Corsaro. Zatím. Fred RTS nemůžu, někdo jsem došel, že jde se mnou závodit, bojím se do toho, či to nemá rychlejší, to se formula, ne, toto máme prohraté a formula odjíždá. A já to mám pro, on tu není, tak to je dobré, tak to, ten závodí. A já si spát, skibidi top, skibidi top, skibidi top. Kámo, někdo tu má monster trucka? Sama, než monster trucka, ale že monster. No, jako to postavené, co má, já nevím, jak se tam poví, tajku, něco také. Ale ten typek nevím kde. Říkal, že závodím sám. A zase můžu získat první místo, tak to je dobré. 1 100 000. Jsem nečekal, že to bude trvat půl hodinu nějak. Našetří to. Mil mám nařízených dneska, co hraju, mám 3 kilometry. 3300 mám najetých kilometrů. 3369 tam bylo. A season 14, no to má vícej. To jsem už se nekoukal, co to se mnou spraví. Skipty top jistě, skipty top. Jo, dávajte hlavně odběry a lajky. Ten odběr je červené tlačítka, když tuknete like, tak z modra, alebo nevím, co tam má, alebo toto nějaké ty konfety. To jsem nechtěl povídat. Nevím, to stále. Mahamat. Jsem třetí z tohoto servu. Buď nejbohatší, a ne, nejlepší, tak, něco takové. A někdo už to má 14 000 mil. Dobře. A ten checkpoint mám zebratý. Nemám. No a já jsem dobrý, já jsem spadl do vody. A chill, tu mám vyjet ještě tu vodu. No aspoň, že mám napředný pohon. No to mělo by to být napředný pohon. No, je to napředný pohon. No, žádný. Kamu mě už to štve. Po. Dobre, pokračuju. Já jsem neskončil závod? Já čo nevím. A můj konec závodu. A mám 1 200 000 asi. Ideme zkusit, či mám vícej. Mám na to, poté. Mám na to
takáto částka mi chýba, chápete tomu? Že počkať, takže to sú stovky, 100 000, 100 miliónů, a toto ja neviem, co je za číslo, tu sú 2 biliardy, a tu sú 38 miliónů. Biliónů. A včil? Ne. Tak trochu nájdeme ich. Tady dáme, že hodíme driftík. Já už jsem se teraz do takéhoto baráku dostal. A chtěl jsem si to zjet, takže počkat. Lebo on tu může maximálně používat elevator. Víte? A to já nemůžu používat, to je to nejhorší. No takže co já můžu urobit? Tak já jsem to urobil už, nějak jsem se sem dostal. A nějak jsem se dostal hore nějak, já nevím už ani jak, ale nějak jsem se tam dostal. Takže, no, takže ještě pár mi chýba. Typek mi odjel Bugattim. OK. Hop. A bye. Já jsem vlastně chtěl jít data. No co už, no. Auju, dobré, už máme na to. Kámo, tolko moc mi chýba. OK. Co to bude? Hlavně no stres. Teď takto zjedu a jdu k svému hauzu a už to mám auto. Teď zjedu. Teď spadnu. Jedu. Dám driftík. Teď mi nevyšel, však dobré, ale tam driftík. Tak to pojedu. Tam zabočím a drift. Čaute. A už jsem tu. Čuknu toto. Garáž, mám ho. Takže toto pro videjko bude všetko. Máme už toto autíčko. Takže čaute. Bylo to moc dlouhé, to však nevadí.